držím se, protože mi asi 400 lidí napsalo drž se, takže jako to je asi tak tady. No se bojí, abys nespadl, že jo, logicky. Jo, ta stabilita není co bývala, pravda. Co ty, Tomáši? Co ty? Čo ješ tam ochory? A co, ty, co bylo tobě? To, čo ste rakovi asi. No, jiný, hruza, pár... že? No tak jo, akože najťažšie dva dny v živote. Dva dny, ja som to měl tři. No. Jaký to je být Batman? Je to super, a po nocích chodím po městě a pomáhám lidem s házovou kočky. Proč prosím tak, tě, ty máš 130 cm, vole, jak ty bys mohl být Batman? Zatím budeme mluvit o tom, jak Dítěn hraje basket. Z jeho postavou se dá hrát basket? Takovým pupkem? Je to vůbec možné? Je to největší prostě... problém musí být to, že lidi si pletou míč s jeho břichem, že jo? Hej, já jsem pořád tady, kluci, já tady pořád sedím. Ten policaj moc rychle utekal na to, jak vyzeral být ťažký. To mi zdalo nereálne. Mě zajímá, jak kontroverzní se budu snažit být, jako třeba tam byla ta motorka, že jo? Budeš si moc ukrást tu motorku? Víš co, hot wiring motorky není takový problém, ne? Pro tebe, ale pro bezdomovce, kurňa. Žít nepodcení bezdomovce, kolikrát to jsou vysokoškoláci. Tomáš, jen máš s tím něco společného? Ne. To policajta jsme robili, no, modelovali jsme ho 2 měsíce. V celým dvouminutovým traileru byl jeden policajt a ty mluvíš... Iba jeden? Já jsem tam dělal 15 asi. Jsi spouštěl jiný trailer, ne? Warcraft si pravil. Něco úplně... Spouštěl. Spouštěl zásadně. Já jsem se právě střihnul do rukem, tak mimochodem, a teďka tady krvácím, když se si všimli. Takže ale končíš na podcastu? Kudáku, ty ale teďka v tuhle chvíli. Tady jenom, já jsem se zdovolil, ne, já jsem jenom chtěl říct, já nevím, co to bylo, bylo to vtipné, ale teďka... Ježiši, ne, Ježiši Kriste. Se mi strašně líbilo, že v momentě, kdy ten trailer začal, tak já, Martin Rota i Tom, tak jsme začali tak jako hlavou prostě do rytmu a Starak jedině jenom seděl a koukal, a tak to nejde vždycky takovej. Já myslím, že bychom se měli přesunout do našeho hlavního tématu po naší kraťoučké pauze. Mně se hrozně líbí, jak se... Hej, ale to nemůžeš dělat! Jmenuji se D-Tain a asi tak dva roky jsem byl úplně totálně závislý na hat-triku. A to já taky, co tě musím přiznávat, že to je čest. Dobře, hat-triku, plbeček. Po hat-triku jsem trávil hodně času, je to takové hodně, hodně taktické, že člověk musí přemýšlet, ale zase je to strašně běh na dlouhou trať. Já jsem si jistý, že by mě to rychle přestalo bavit. Já zběh na dlouhou trať moc nejsem dobrý, no. No, je pravda, že to asi není hra pro tebe. By the way, kromě hat-triku, tak existuje i pro mě velice blízká basketbalová verze. A já si pamatuju, že jsem se tenkrát jsem se do toho zapojil, začal jsem to hrát. Měl jsem první zápas, tak jsem si myslel, že to bude jak hat-trik. A dostal jsem třeba... Ženská má, teda nepřítel má 5 milionů život a vůbec si to nevíš vyrátať, či to dáš za 30 sekund. Prostě, lebo tam už je tolko těch faktorů, že sice jim rozumíš, ale nevyrátáš to z hlavy. Jakože... Je to jak vánoční stromeček, jakože jo, když jako je prázdný, tak nic moc, když na něj navěšíš baňky a světýlka, tak je to super, ale když ho zahltíš baňkama, světýlkama, svíčkama, cukrátkama, kočičkama, hvězdou, třpitkama, řetězama a tak dále, tak ti lidi začnou jako si říkat jako, co to je vlastně, že? Ale normálně to bylo dobrý přirovnání, to je úplně opak přirovnání oproti D-Tainovi, to jo. Ale moje přirovnání jsou někde. Dobrý, jako. Ta hra je zajímavá, stejně zajímavá jako slon v bikinách. Přesně proto, ano. Přesně proto. Ale Tomáši, ty už... Začínali tými Facebook reklamami, tak sa nám podarilo, prostě mali sme tam vždycky nejakú odpolpasa holú ženskú, ale videl si ju iba takto, čiže vedel si, že proste... Teda nic si nevidel, ale vedel si, že asi bude holá. A to fičalo to hrozne dobre, ale niektorým sa to zjavne nepáčilo, tak to reportovali. No a potom Facebook povedal, že nemôžete tam mať holé ženy, a my že však nemáme tam holé ženy. Tak sme dali vždycky nejakú reklamu, ktorú nám hneď dali, že ne, že je tam veľa kože. Kože, tak dobre, tak sme dali stále menej a menej, že už bola v roláku oblečená a povedali nám, že je tam veľa kože, tak sme tam dali kamión proste a že je tam veľa kože. Jako já prostě jsem to s tím hat-trickem myslel vážně, já se dneska zaregistruji a jdu hrát. Ale ne. Stero, pojď se mnou! Problém je v tom, že když ty začneš, tak já přece musím začít taky, protože tě přece nenechám vyhrát, nenechám, ať máš bonus oproti mě. Ne, ty Starak je tak kompetitivní, že když to D-Tain udělá teďka, aha, tak to Starak udělá teďka. Nejsem kompetitivní, já jenom bych chtěl vyhrát. To je strašný tryhard. Nejsem tryhard, já jenom jakože se snažím. Hrál někdo z vás tu hru The Crims? A tohle byla zrovna moje hra, když jsme takhle hezky to a u toho jsem strávil hrozně moc dlouho času a jak říkám, lovil jsem prostitutky a prodával jsem drogy a zabíjel jsem další lidi, to bylo prostě krásné dětství, jako tohle nezažiješ jinde. Podívejte se na Staráka, na pohled prostě, 110 cm oholenej týpek, který vypadá
jak kdyby ho sneslo samo nebe, prostě aby tady šířil dobrotu a dobré věci a ve skutečnosti tak okrádá babičky a mlátí baseballku prodavače v obchodech. Nikdy nevšiml si, že nedávno jsem ti poslal žádost o to, ať si obnovíš své lízátko? Víš, já se tak trošku bojím, že věci ty, které ty mi posíláš k lízání, nejsou dobrý, takže... Ale, jakmile byl Facebook nový, tak to byl úplně hit, všichni si navzájem lízali svoje lízátka a nikdo jsme si neuvědomoval, jak to zní. A já jsem hrál jak blázen, lízal jsem lízátka všech svých přátel. Dost! Konec! Což mi teďka na druhou stranu, Ježíši Krista. Tam někomu líza lízátko, nebo no. Mějte se krásně, byli jste úžasné publikum a mějte se nádherně. Takže... Opa, čau! Já se vždycky snažím lízat. Teda, oh, já!